Dobrý den u přehledu zpráv z uplynulého pracovního týdne. Vedení Šumavského národního parku zveřejnilo výsledky podzimního leteckého snímkování. Z každoročního průzkumu jednoznačně vyplývá, že se počet stromů zasažených kůrovcem v loňském roce výrazně snížil. Na Šumavě výrazně ubylo suchých stromů. Podle vedení Národního parku Šumava to dokazují čerstvě vyhodnocená data získaná z infračervených leteckých snímků, které zpracovali pracovníci správy. Kvůli kůrovci prý v loňském roce odeschlo pouze 83,5 hektaru lesa, což je o polovinu méně než v roce 2012. Jestliže ta gradace probíhala někde v roce 2009 a 10, kdy kůrovcem napadených ploch bylo asi 12 hektarů, tak v tom roce 2012 bylo už jenom 160 hektarů a za ten loňský rok, kdy máme dneska úplně nové výsledky, to bylo 80 hektarů nově kůrovcem usmrceného lesa. Bez zásahu motorovou pilou přitom v loňském roce zůstalo až 52% šumavského lesa. To znamená, pohybujeme se někde na úrovni naprostého normálu v Národním parku Šumava, již nemůžeme hovořit o žádné kalamitě. Letecké snímky jsou jednoduchým prostředkem, který každoročně ukazuje reálný stav lesů na Šumavě. Hodnotí se stojící souše, lezící souše, odlesněné horní stromové patro, polomy. Podle vyhodnocených dat jsou dlouhodobě nejzasaženějšími lokalitami oblasti v okolí Srní a Modravy. Musím říci, že i tam je ta situace relativně stabilizovaná. Správa Národního parku pro letošek vzhledem k poklesu kůrovce po dlouhé době nepočítá s použitím chemických postřiků pro likvidaci škůdce. Ekologičtí aktivisté jsou naopak nadále přesvědčeni o tom, že výskyt kůrovce na Šumavě by časem ochabnul i bez zásahů. Petra Říhová, Jihočeská televize. Farmářských trhů na jihu Čech za poslední 3 roky ubylo. O regionální výrobky a potraviny je ale mezi spotřebiteli stále zájem. Svědčí o tom tržby jihočeských farmářů na pravidelných akcích. Farmářské trhy v jednom českobudějovickém supermarketu o zákazníky nepřišly. Lidí, kteří tu jednou týdně nakupují, je stále dost. Dneska jsem koupila jogurty, tvaroh, čerstvý sýr. Nějakou šunku, uzené maso, nevím. Farmářské trhy se staly hitem posledních let, ale na mnoha místech skončily. Podvody několika obchodníků akce poškodily. Organizátoři trhů v supermarketech s tím ale problémy nemají. Připravujeme pro příznivce farmářských trhů širokou nabídku regionálních produktů od regionálních dodavatelů. Uzeniny, pekařské a cukrářské výrobky, jogurty, syrupy, med nebo koření. To je jen část z nabídky 10 až 15 prověřených dodavatelů. Jaroslava Hošnová má rodinnou farmu na Prachaticku. Na trhu prodává jogurty, čerstvé a zrající sýry nebo tvaroh. My jsme z Jihočeského kraje a jsme malá mlékárnička a lidi o to mají celkem jako zájem. Někteří zákazníci nakupují nejen v supermarketu, ale také na trhu pravidelně. Přestože tady například jogurt s ovocem stojí 24 korun. Je to určitě dražší, ale věřím tomu, že to je kvalitnější a je to i chutnější. Pro supermarket by to mohla být konkurence, ale jeho šéf to tak nebere. Zájem ze strany zákazníka je veliký, zákazník to vnímá velice pozitivně. Každý spotřebitel si může vybrat. Pro malé jihočeské dodavatele je trh příležitostí, jak na své výrobky upozornit. Já bych řekla, že tady mám jako pravidelný zákazníky. Platí to i o stánku s uzeninami, který doplňuje prodej v supermarketu. Malí dodavatelé jsou přitom častěji pod dohledem hygieniků a inspektorů České obchodní inspekce. Kontroly na venkovních akcích minulosti odhalily podvodníky a některé trhy proto skončily. V Jihočeském kraji zůstaly jenom ty nejkvalitnější, protože o nich rozhodl zákazník. V Budějovicích jsou ještě trhy u Vrby nebo v Domě u Beránka. Nejlepší regionální potraviny získávají u nás v kraji ocenění Chutná, hezky, Jihočesky. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. Město Týn nad Vltavou zahájilo dlouho očekávanou modernizaci letní plovárny. Ta je od roku 2002, kdy povodně zničili bazénovou technologii mimo provoz. Obyvatelé 8000ového města měli 12 let po povodních ke koupání jen v řeku Vltavu s nepříliš čistou vodou, rybníky a pískovny v okolí. Někteří jezdili na koupaliště v Bechyni a Soběslavi nebo v Temelíně. Plovárna tady nebyla žádná, chodilo se jenom do řeky, takže si myslím, že je to jako dobrý. Plovárna je třeba, protože letní období tady je možnost koupání akorát v řece, jo, a takový dost problematický. 2-3 schůdky do toho, ale jako byla dost dlouho mimo provoz, já myslím zhruba tak 10 let a už je třeba, aby elektrárna stíbila, tak bude.
Teďkon většinou v Temelíně, kde je přírodní koupaliště, takže tam. Město se podařilo získat na projekt za 60 milionů korun příslib 50% dotace z ROPu Jihozápad. Naše nové městské koupaliště bude mít nerezovou vanu s rozměrem asi 770 metrů čtverečních. Návštěvníci se mohou těšit na množství vodních atrakcí, příjemné prostředí k posezení i k další rekreaci. Tu budou herní prvky, tři skluzavky, tobogán, výřivky. Dále před vlastním bazénem bude stát taková lehká dřevostavba, kde bude to technické zázemí, šatny i malý bufet. Letní plovárna ale nenaplňuje představy všech vltavotýnských. Někteří jsou zklamáni, že starosta neprosadil výstavbu krytého bazénu. Podle Milana Šnurka si ale krytý bazén město jednoduše dovolit nemůže. Krytý bazén v našich podmínkách představuje z hlediska provozních nákladů dofinancování ze strany městského rozpočtu někde kolem 4 až 10 milionů korun ročně. A myslím si, že je tady poměrně velká konkurence krytých bazénů v okolí. Určitě souhlasím s tím venkovním bazénem, no. Myslím si, že ten krytý jako, nevím, myslím si, že tohle je lepší určitě. Provoz letní plovárny bude zahájen v roce 2015. Vendula Kostohryzová, Jihočeská televize. Jihočeští kriminalisté vyšetřují vraždu neznámého muže, jehož tělo vytáhli z Orlické přehrady pod Otavským mostem. Potápěči našli tělo zabalené v modré plachtě, omotané řetězem a zatížené podstavcem dopravní značky. Muži mohlo být mezi 32 až 42 lety, výška postavy 170 až 175 cm. Tělo muže bylo ve vodě minimálně 2 roky. Mohlo být také o cizince. Kriminalistům by při pátrání po totožnosti muže pomohly informace veřejnosti. Obce kolem jaderné elektrárny Temelín mají obavy, aby po zrušení tendru na dostavbu dvou bloků nepřišly o miliony od ČEZu. Starostové chystají sdružení a chtějí lobovat u vlády. ČEZ pomáhá s investicemi a jen za obchvaty v 11 obcích a opravy silnic plánuje utratit přes 2 miliardy korun. To vše podle rámcových dohod s krajem a obcemi. Teď se ale lidé z okolí obávají, aby energetický gigant z plánů mnoha milionových investic necouvl. Plnění předvolebních slibů je záslužné. Nakolik to bude platit v případě odvolání regulačních poplatků v nemocnicích a lékárnách, se ale zatím neví. Není totiž jasné, odkud by chybějící peníze do zdravotnictví šly. Koalice má ve vládním prohlášení slib zrušit poplatky 30 korun v ambulancích a lékárnách od ledna 2015. Sdružení praktických lékařů varuje, že to znamená zásadní výpadek v příjmech ambulancí. Řada praxí se prý dostane do existenčních potíží. Díky stále volnějšímu pohybu českých turistů po celém světě se zvyšuje riziko nákazy smrtelnými chorobami. A lékaři varují, při pobytu v exotických zemích je jednou z nejvíce podceňovaných nemocí vzteklina. Možná proto, že se u nás už víc jak 10 let nevyskytuje, lidé nákazu vzteklinou podceňují. Je třeba si ale uvědomit, že vzteklina je onemocnění, které napadá centrální mozkový systém a je 100% smrtelné. Určitě si dávat pozor, pokud si jedete někam do rozvojové země, kde jako jsou třeba Afrika, Asie nebo Latinská Amerika, tak tam se můžete setkat. To skutečně jako není to běžné, ale můžete se s tímto setkat. Rozhodně bych dávala pozor na volně pobíhající psy. V rámci Evropy je na tom nejhůř Rumunsko. Největší riziko nákazy ale hrozí právě při cestování do exotických destinací. Z těchto oblastí se ročně hlásí asi kolem 60 tisíc úmrtí na vzteklinu. Vesměs to jsou, nebo z velké části jsou to děti, které pokouše ať už pes, opice, ale i velmi často to mohou být i třeba štěňátka. Největší riziko podstupují tzv. Turisté na vlastní pěst. Jako účinná ochrana přitom stačí preventivní očkování před vycestováním. Očkování před výjezdem do zahraničí se skládá ze 3 dávek aplikovaných během 1 měsíce. Ten cestovatel musí na aplikaci vakcín pomýšlet nejpozději 5 týdnů. Lékaři u nás mají k dispozici nejmodernější typy vakcín. Ve vaší cílové destinaci už jich může být nedostatek. Pokud turisté risknou cestovat bez očkování a dojde k napadení nakaženým zvířetem, musí se očkovat i hned. Podávat vakcínu po 2 až 4 dnech, jak mnohdy informuje internet, je už pozdě.
Cestovní kanceláře jsou od 1. ledna povinné informovat klienty při výletech za exotikou o případných nemocech a o možnostech očkování. Doporučí vám také nejbližší očkovací centrum. A právě v každém tom centru, očkovacím centrum, by vám lékař dal zasvěcené informace, když mu řeknete, kam letíte, do jaké destinace, tak určitě vám poradí i vypracuje očkovací plán. Očkování jde spojit s dalšími vakcínami, například se žloutenkou nebo břišním tyfem. My očkujeme v areálu nemocnice České Budějovice v budově infekčního oddělení v takzvané poradně, což je poradna pro zdravé lidi, a očkujeme pravidelně každou středu od 7 hodin do 9 anebo odpoledne od 14 do 16 hodin. Irena Mikšová, Jihočeská televize. Muzeum středního Poltaví ukončilo opravu věže Rumpál, dominanty Strakonického hradu, který je od roku 1995 národní kulturní památkou. V roce 2011 byla věž na 9 měsíců uzavřena kvůli havarijnímu stavu zábradlí ochozu. Strakonický hrad byl založen na počátku 13. století. Pozornost návštěvníků upoutá velká 35 metrů vysoká obraná věž s břitem, zvaná Rumpál. Věž je zajímavá tím, že má kapkovitý tvar, kde je tam vlastně ten břit špičatý, a to vlastně sloužilo k obraně před ostřelováním hradu případnými nájezdníky. Jméno Rumpál získala podle zařízení, kterým se spouštěli provinilci do hladomorny v přízemí. V roce 2011 byla věž na 9 měsíců uzavřena kvůli havarijnímu stavu zábradlí ochozu. Pro nedostatek peněz muselo muzeum opravy rozdělit do 3 etap. Vedle zábradlí ochozu věže byly opraveny trhliny v podlaze nebo chrliče vody. V druhé části jsme potom zastřešili přístup k samotné věži, ať už aby jsme zvýšili komfort návštěvníků, ale taktéž kvůli zatékající vodě a mrazu potom v zimě, které vlastně tyto povětrnostní podmínky rušily nebo ničily tu statiku věže. V poslední etapě letos v březnu byl opraven i břit věže a kamenné zdivo. Muzeum za opravy zaplatilo přes 700 tisíc korun. Necelou polovinou přispělo Ministerstvo kultury a Jihočeský kraj. Věž Rumpál je součástí prohlídky muzea a můžete na její ochoz vystoupat po 690 schodech. Odměnou vám bude krásný výhled nejen na město Strakonice, ale také na nedaleké vrcholky šumavského předhůří. Vendula Kostohryzová, Jihočeská televize. Kvilda, Orlík nad Vltavou, Slavonice, Vranov nad Dyjí a Znojmo. Na tato turisticky oblíbená místa se můžete vypravit už 12. rokem s jihočeskými cyklobusy. Jezdit začnou v polovině června. Dopravní systém Cyklotrans již víme, že letos vyrazí a bude ve stejném rozsahu jako loni, takže budou tam také ty základní linky 4 víkendové, to je žlutá na Orlickou oblast, zelená do Slavonicka, Česká Kanada až po Znojmo, modrá rychlá linka přes Vimperk na Šumavu, červená loudavá linka přes Lipensko na Šumavu, a tyto 4 základní linky jsou rozšířeny o novohradskou linku, která plní jak úkol základní obslužnosti dopravní, tak i cykloturistické obslužnosti. A loňskou novinkou je rozšířena o oranžovou linku. A toto všechno, co jsem jmenoval, bude jezdit víkendy a svátky. A k tomu bude jezdit linka šedá, a ta bude jezdit v době školních prázdnin od začátku července do konce srpna. Bude jezdit každý den na Šumavu. Europoslanci chtějí skoncovat s igelitovými taškami. 17. dubna schválili opatření, podle něhož by do 5 let měla klesnout spotřeba neekologických igelitových tašek o 80%. Místo nich by se měly nákupní tašky vyrábět z papíru nebo rozložitelného plastu. Po zbytek týdne a poté ještě 2 dny nepojede z Českých Budějovic žádný vlak směrem na Tábor ani Jihlavu. Za pražské rychlíky bude jezdit náhradní autobusová doprava až do Tábora. Za jihlavské pojedou autobusy do Doňova a poslední 2 dny výluky až do Jindřichova Hradce. Správa železniční dopravní cesty bude během výluky pracovat na rekonstrukci nádraží ve Veselí nad Lužnicí. Jihočeští kriminalisté vyšetřují další případ vraždy. Obětí je starší žena z Lipenska, která podle našich informací pocházela z rodinného domu ve Vyšším Brodě, kde k tragické události v úterý odpoledne došlo. Policisté v těchto dnech zadrželi hlavního podezřelého, který při výslechu skolaboval a skončil v českobudějovické nemocnici. Více informací policisté vzhledem k probíhajícímu vyšetřování zatím podávat nebudou.
Hokejisty českobudějovického Motoru posílí plzeňský odchovanec Martin Heřman. Po podpisech smluv s několika oporami z minulé sezony je Heřman prvním nováčkem. 26-letý hráč působil naposledy v Kazachstánu. Předtím hrál několik let extraligu v Plzni. Motor si od Heřmana slibuje větší důraz před brankou. Jarní cyklojízda přilákala v Českých Budějovicích skoro 400 lidí. Nechyběla kola obyčejná, originální ani historické kostitřasy. Cyklisté si akci, která propagovala kolo jako dopravní prostředek, užili. Také proto, že měli zajištěn volný průjezd ulicemi krajského města. Českobudějovické náměstí Přemysla Otakara II. Zažilo příjemnou invazi cyklistů. Slunečné počasí vytáhlo na kola malé i velké obyvatele města. Přijeli podpořit jarní cyklojízdu. Kolo používáme každý den několikrát, jenom už do práce, když jedeme i pro běžný pohyb po městě a prostě na tom kole prakticky žijeme. Organizátorům se načasování akce povedlo. Na náměstí dorazily stovky lidí. No, je to krásný, lidi se pořád si žijí, já doufám, že překonáme minulý počet a to je 300 účastníků. Přijeli na kolech klasických i originálních. K vidění bylo kolo s volantem, speciální kargokolo s koláči nebo pivní bicykl s nealko pivem. Všechna kola ale převyšovaly dva staré kousky. To jsou repliky historických kol, kostitřasů. Účastníky cyklojízdy přivítala dánská konzulka. Zahájila i výstavu fotografií nazvanou Cyklistika v Kodani. Organizátoři akce propagovali cyklistiku v Budějovicích. Já si myslím, že je to hlavně v hlavách lidí a to chápání kola jako normálního dopravního prostředku. Řada cyklistů přijela v tričkách se symbolem soutěže do práce na kole, která v Budějovicích odstartuje v květnu. Zatím se přihlásilo přes 150 lidí. Tým máme, zatím máme pár členů, ale stále nabíráme. Po půl šesté vyrazil peloton z Budějovického náměstí na okružní jízdu. Cyklistický balík doprovázeli strážníci městské policie na kolech i v autě. Přibližně 5-kilometrovou trasu ulicemi města projeli účastníci v klidu bez větších problémů. V cíli na náplavce u Dlouhého mostu si akci pochvalovali. Řekl bych, že to bylo příjemný, výborný počasí a řidiči, musím říct, že už od prvního ročníku byli pozitivně naladěni. Mně se to moc líbilo, krásná atmosféra. Cyklisté dostali nealkoholické pivo zdarma, využili kolostavy a cyklojízdu ještě v klidu probrali v kavárně. Bylo to velmi plynulé, krásné počasí a kolem 400 účastníků, takže paráda. Další výzvou pro cyklisty v Budějovicích a dalších městech republiky bude v květnu soutěž do práce na kole. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. Předposlední premiérou činohry Jihočeského divadla byla komedie německé autorské dvojce Gieselmann a Schumacher Louis a Luisa. Drsnou inscenaci o adopci na dálku v režii Ivana Krejčího mohli diváci vidět poprvé v pátek v Malém divadle. Tati! Proč se nemají všichni lidi na světě tak jako my? Adopce na dálku je stále častější i v Česku, ale jen málo kdo si dokáže představit, že by jej jeho adoptované dítě z třetího světa přijelo navštívit. On je to dospělý chlap, který nakonec tu rodinu zcela ovládne skrze ženy, které podléhají jeho americkému kouzlu, vytěsní otce rodiny. Opa, mám teď taky něco na práci. Všechno možný. Karla Tremla, otce rodiny, jenž před adoptovaným vetřelcem uteče do rodinného sklepa, hraje Roman Nevěčný. Když budu mluvit za svou postavu, tak je to ten nešťastník, který byl vlastně přinucen tímto míšencem, jako aby šel do sklepa, protože ve sklepě se mu zase začalo stýskat po rodině, kterou měl nahoře, tak si nainstaloval ten systém, aby se mu nestýskalo po rodině. Že? A teď ale tam bohužel vidí všechno, jo, na těch kamerách. Jo. Já nebudu prozrazovat, co tam všechno vidí, to uvidí divák. Kam jsme se to dostali? A za všechno může jenom ten míšenec. Je to hra, která odhaluje ty naše xenofobní nálady, které máme. A myslím, že pro pana režisera pro mě bylo teda nádherné tam sledovat takové gogolovské rysy, protože závěr té hry je v podstatě velmi podobný závěru Gogolova revizora, kde vlastně všichni zúčastnění se dozvídají velmi nerychutivé pravdy o sobě. V inscenaci se diváci mohou těšit i na Jaroslavu Červenkovou, Terezu Vítu, Jiřího Suchého a Tomáše Drápelu. Není to úplně groteska, ale je to taková absurdní groteska komedie, takže komedie se vždycky musí potkat s divákem. Takže začne to vznikat, až lidi přijdou a my budeme vědět, jak tomu vlastně máme hrát. Vendula Kostohryzová, Jihočeská televize. Z přehledu zpráv Jihočeské televize je to vše. Mějte se hezky a na viděnou.
Hledáte nevšední zážitek, příjemné posezení u vody a ještě k tomu skvělou kuchyni? Vše najdete u nás, na Závlahách. Pravý ráj pro rybáře a cyklisty. Po pravém břehu Vltavy dojedete na kole přímo k nám, anebo autem přes Hrdějovice. Více info na www.rybolov-závlahy.cz. Máte problém na silnici? Ne každý vám pomůže. Vaše nehoda, naše starost. Spolehněte se na nejsilnější partnery pojišťoven. Hobby a rybářský veletrh ve dnech 14. až 18. května na Českobudějovickém výstavišti. Pozor, 50% sleva na vstupné v den vašich narozenin. Vodní skluzavky, krycí plachty pro pergoly, altány nebo bazény. Prostě vše pro zahradu a volný čas. Více o našich produktech na www.jech.net. Posveďte si s námi na počasí. Sponzorem pořadu jsou Trendy svítidla. www.trendysvítidla.cz. Posveďte si s námi na počasí. Sponzorem pořadu jsou Trendy svítidla. www.trendysvítidla.cz. Výstava projektů podpořených z evropských peněz odstartovala své letošní turné. Premiéru měla už 18. dubna ve Stříbře. Její putování začalo o 14 dní později, kdy se výstavní panely přesunuly do jižních Čech. Na Jindřichohradecké střelnici se zdrží do 2. května, pak půjde zase o dům dál. Výstava by měla návštěvníkům přiblížit 9 projektů realizovaných v rámci regionálního operačního programu z Jihočeského kraje a 9 projektů z Plzeňského kraje, mezi které patří například dostavba lůžkové části nemocnice Strakonice nebo výstavba pavilonu zoo v Hluboké nad Vltavou či výstavba Relax centra Štorncové sady v Plzni. Putovní výstava, kterou regionální operační program Jihozápad pořádá letos už podruhé, zavítá celkem do 6 měst v Plzeňském a Jihočeském kraji. Informační panely poukazují na významné projekty, které se díky evropským dotacím podařilo dotáhnout do úspěšného konce. Ta výstava bude putovní a bude putovat po významných místech právě těchto dvou krajů. Z Jindřichova Hradce má výstava namířeno do Strakonické nemocnice. Hranici jižních Čech do Plzeňského kraje překročí 16. května, kdy zavítá do Muzea Šumavy v Sušici. Tradiční akce, kde prezentujeme jedny z nejlepších projektů v rámci financování z Evropské unie v rámci našich dvou krajů. Myslím si, že kdo uvidí tuto výstavu a bude chtít navštívit tyto cíle, tak jistě neprohloupí. Díky regionálnímu operačnímu programu Jihozápad do jižních a západních Čech plynulo z Evropské unie už více než 18,5 miliardy korun, které představují celkovou částku doposud podepsaných smluv. Nejvíce financí mířilo do podpory dopravní infrastruktury, dále na rozvoj měst a obcí a také do oblasti cestovního ruchu. Milí přátelé, diváci České televize, já se jmenuji Petr Kolář a strašně srdečně vás zdravím. Přeju České televize, aby to fungovalo a měla co nejvíc diváků a aby vás hlavně těšila a
abyste vy z toho měli dobrý pocit a tak to té televizi taky vraťte, tak si ji zapněte. Čau. Každou chvíli se kolem vás něco děje. Jsme tu pro vás. Jihočeská televize. Každý den 30 minut událostí a příběhů z jižních Čech. Jsme televize vašeho kraje. Jako režisér začal samostatně točit od roku 1965. Mezi jeho nejznámější a nejzdařilejší televizní seriály patří Záhada hlavolamu, Přítelkyně z domu smutku nebo Zdivočelá země. Z jeho filmové tvorby pak snímky Soukromá vichřice, Čest a sláva a Plavení hříbat. Filmový a televizní scénárista a režisér Hynek Bočan. S jakým zážitkem máte spojené jižní Čechy? No, to je moc hezká otázka, protože já jsem v roce 68 natáčel film Čest a sláva, o kterým si myslím, že je to jeden z mých tří nejlepších filmů. A to jsem točil v Buzicích. Buzice je u Blatné, Blatná je v jižních Čechách. A já jsem rok potom, v 69., koupil takovou pastoušku, takovou malou chaloupku v Něvkově, což je vesnice malá mezi Blatnou a Sedlicema. A od té doby jižní Čechy je můj druhý domov, takže takhle. Umíte relaxovat a jaký je pro vás největší relax? Relaxovat umím a budu relaxovat už dneska odpoledne, protože budu řezat dříví. Co byste vzkázal našim politikům? Aby se polepšili. Kdybyste mohl být na týden kýmkoliv na světě, kým byste chtěl být? Já jsem absolutně spokojený. Neříkám, že já jsem dokonalej, ale víte co, já mám bezvadnou rodinu, mám strašně rád svou ženu, svoje děti, děti jejich dětí, mám 5 vnuků, 4 kluky a 1 holku, takže já bych neměnil. Co vás dokáže na světě opravdu potěšit? Když jsme všichni zdraví, celá rodina. Protože nic důležitějšího než zdraví, jak člověk, která v jistém věku zjistí, tak nic důležitějšího není. Jsme Jihočeská televize. Jsme televize vašeho kraje. Aktuální zprávy, rozhovory i příběhy lidí z vašeho regionu. Jsme tu pro vás každý den a vidět nás můžete v celém Jihočeském kraji. Naše vysílání opakujeme po půlhodinových smyčkách a každý den pro vás máme od 18 hodin nové vysílání. Dejte nám půl hodiny denně a dozvíte se všechno důležité ze života kolem vás. S námi se vám nestane, že něco zmeškáte. Zapnout si nás můžete kdykoliv a ve 30 minutách se dozvíte všechno důležité z Jihočeského kraje. Jihočeská televize, to je televize vašeho kraje. Staňte se klienty třetí největší zdravotní pojišťovny a využijte široké nabídky preventivních programů. Česká průmyslová zdravotní pojišťovna. Vaše zdraví v bezpečí. Pullman City. Westernové městečko nedaleko od Pasova. A cesta na divoký západ začíná. Společnost Kima, specialista na jihočeské reality, nabízí k prodeji družstevní byty v Plané nad Lužnicí bez nutnosti zřízení hypotéky. Splácejte svůj nový byt formou nájmu. Více na www.bytyplaná.cz.